Renátka bude dělat prostě trik s kartama, prostě jakoby těma státkama. Kurva dlouhý video. Je tady Renata, je tady Fík, je tady Pizza, je tady Vojta, je tady Kačka, je tady Lukan. A samozřejmě já. Tohle je výborný video, jak přechutkuje mincí panáka. Panáka jo, pico. Už to točím, už to točím. A Renata jede, rozjíždí mrdy takzvaně. Renato! A Pík to zpovzdálí sleduje. A je to všechno v prdeli. Nedá se nic dělat. Nevzdávej to. Nevzdávej to, pico. Neskaž si to. Co si si o tom myslíš? Neskaž si to. Tak, a Renata mi to teď připraví a já to udělám. Renato, připrav mi to. Jakkoliv, nemusíš to rovnat. Já na to seru, vole. Renata na to seru.